což je ready. Pojď, Árone, ke mně. Musíme nahoru. Áronku, Nad Árone, to. ke mně pak. No honem. Máš to pod. Ke mně, Áron. Árone. Ke mně pak. To jsme byli filmovaní. Ke mně. Přidni si. Tak. Se ji přitáhne. A kde je nějaký technik, nějaký Čalouník. čalouník a takové. Kolik to má, ale Pláč. řekl bych, že to má plat. Pláč. Koukejte, kam letí flaška, jo? A druhý koukají na to, kam letí rampa. Tak kolik? Tak 6. Plus, no. Co moc? Kolik tam má? Jo. To bylo jenom bez vody, jo. To bylo jenom bez vody.